Ahoj lidi, já jsem Lacer a vítám vás u nového videa, jsem tady s mým kamarádem. Čau. A my jdeme natočit slibované video, my jsme o tom dělali short, že tuhle garáž prozkoumáváme, že ji prozkoumáme, když tam bude nějakých 80 lajků cca. My už jsme si sem dali batohy a tady jsou ty brejle. To zjistíte, my jsme tam něco o tom říkali v shortu. Takže my se vydáme někam takhle sem. Takže my to tady nějak obhlídneme. Tady máme speciální větičku. Tady se možná někam protáhneme. Počkej, já je tam ještě protáhnu tady. Jestli tam vidíte furt to auto, jestli tam je. Když ono tam teď, jo, ono tam nic uká. On tam nic nejde říká vidět, tak doufáme, že tam bude. Tak já to ještě takhle obejdu. Jak to vůbec vypadá. Nice pivo. No. A já se vám za chvilku ozvu. My jsme to obešli a tady je někde, ne tady až, tak je rakev, to jsme zmiňovali v shortu. Vezmu si ten batoh, já si tam nejdu. Vezmeš mi ho taky? No a tady přijede auto. My se vydáme takhle na tu zahradu. Tak já se vám ozvu, až budeme na té zahradě. Tak my už jsme tady, kámo. Ráně tady je to, ono se vám nezdá vůbec na tom videu, ale to rychle takhle chytla kamarád. Jo, mě, tak my jsme, takhle tak se mi zdálo, kdyby pod tímhle mě chytla prostě ruka za mnou. A ráně tady ta, prostě jak jsme tady, a se teď cítím hrozně jakože špatně. Protože tady cítím to lidské odnos. No, a hrozně se tady špatně cítím ráno. Děláme to, kámo, lidi, pro vás. Fakt se cítíme špatně a děláme to pro vás, takže my jdeme. Kdyby se třeba zachytili na tom videu něco prostě divného, tak udělejte screenshot a pošlete do foru. Ty počkej, chvilku potřebuji vydýchat. Tohle jsem něco slyšel. Je tý rakov. Počkej, ještě nejdem. Nemá se to pokoušet. Když něco slyšíš, máš i hned vypadat. Ok lidi, tak my sem přijdeme příště a natočíme vám to. Tak dejte like, kámo, takhle něco porušu. Dejte like a čau, dejte like. My jsme právě zdrhli z té garáže. Kamo, tam prostě nás stalkoval nějaký dědeček. Kamo, on ten děda, od té doby se tam byli, je hrozně podezřelý. On ráně mu byla jenom vidět hlava, jak zazdí jako nás stalkuje. A jak kdyby mu zčervenaly ty vole oči a nevymýšlím si. Jo, bro. A my jsme pak začali extrémně zdrát, protože do mě kdyby píchalo tisíce do nožů prostě do zad, kamo, hrozně divný pocit. Já jsem běžel reálně extrémně rychle, že jsme málem se skutáli dolů. A jakmile jsme běželi, tak jsme viděli orb a jak kdyby všude stály černý prostě postavy. Prostě černý. Nám nestane, vaši youtubeři pořád zůstanou. Kámo, ale reálně já už sám možná nikdy, nebo my sám možná nikdy nevrátím. Na tohle nikdy nezapomenu. A ještě když jsme utíkali, tak nás stalkoval černý dron. Tak ještě pištění nějaký holčičky. Extrémně hlasitý pištění. Kámo, hele, my jdeme. My prostě jdeme, kámo. Tak tohle asi všechno, dejte like, odběr a čau. A doufejte, že se s náma ještě někdy uvidíte, lidi. Čau. Čau.